a žili šťastně až do smrti. To je fráze, kterou odmala slýcháme v pohádkách a romantických komediích a ta fráze naznačuje, že když potkáme tu pravou nebo toho pravého, od té chvíle nás čekají samá pozitiva a jistoty v životě bez jediného mráčku proč je to jenom pohádka, dá se láska naučit, jak pracovat na vztahu, kde je prvotní zamilovanost pryč a kdy je naopak čas to v uvozovkách všechno zahodit a zkusit jinde. To jsou otázky pro psychoterapeutku Elišku Remešovu, která přijala pozvání do DVTV. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Není vůbec zač. To žili šťastně až do smrti, jde to vůbec? To já nevím. Když to nevíte? To já nevím, ale mám pocit, že naopak nás vlastně média a filmy ochuzují o tu nejzajímavější část z toho vztahu, že by bylo skvělé vidět, jak to vypadá od toho momentu, kdy si to řeknou, ale to nám nikdo neukazuje, takže nás všichni jako. Jako Pardon, která je ta nejzajímavější část? To by mě dost zajímalo. No, já myslím, že nejzajímavější je ta v tom dlouhodobém vztahu, co se tam vlastně děje, jak se ten vztah proměňuje, přicházejí nové fáze, my se v nich pro... my se proměňujeme v tom partnerském vztahu a nějak hmm. se tam pořád objevujeme. No takže jako potenciálně ta nejzajímavější část může být celý ten vztah. No přesně tak. Jo, tak jo. jsem to správně pochopil. Jo, jo, jo. jo, jo, jo. <laughs> uh, mě na tom, to žili šťastně až do smrti, tak jako to, že spolu někdo bude žít až do smrti, jako to bych vlastně nepovažoval za, za tak jako unikátní věc. To šťastně mě tam zajímalo mm -hmm. vlastně nejvíc. Jako jestli máte ze své praxe, jak dlouho vlastně děláte terapeutku? 14 let, mám pocit? 10. 10? 10, 14 let v HR a ve, v rozvoji. Jasně. klienty. Tak jako viděla jste někoho, jako u koho jste mohla, já nevím, říct, jasně, ty jsou spolu prostě, já nevím, 20, 30, 40 let a fakt jsou šťastní? No, tak ke mně se zákonitě spíš dostávají ti, co to štěstí hledají a yes. úplně ho tam nemají. Yes. A samozřejmě ve svém soukromém životě vidím lidi, u kterých si myslím, že je velká pravděpodobnost, že tak dlouhou dobu bude, mm -hmm. ale myslím, že to, co je důležité, je, že všichni... To štěstí hledáme, ale pro každého z nás to štěstí vypadá úplně jinak. A to si myslím, že je vlastně kámen úrazu, že když se řekne šťastný vztah a můžeme si říct, že obecně ho všichni chceme a všichni, jako teďka v době, kdy jako na to hodně akcentujeme tu pozornost, mějme dobrý, šťastný, funkční, spokojený vztah, mm -hmm. ale každý si vlastně pod tou větou představí něco úplně jiného. A to je potom to důležité, vlastně si to vyjasnit, je, je, šťastný vztah, vztah, ve kterém se jako nehádáme, nebo je šťastný vztah ten, ve kterém se hádáme, ale umíme se dobře usmířit. Co to vlastně je? No takže jako vzhledem k tomu, že jste položila tyhle, ty, tyhle ty otázky, tak předpokládám, že se dost dobře nedají určit jako základní kameny šťastného vztahu, protože asi budou všude různé. Jo a já myslím, že je to o nějakém možná nevždycky jako splnitelným cíli, ale o tom, že aspirujeme k tomu, aby nám v tom vztahu bylo převážně dobře. Možná je prostě šťastný vztah jako superkomerční claim, ke kterému se možná někdy jako uh, někdo dobeře, ale spíš je to o tom, co to pro nás znamená, um, co to pro mě znamená v tom vztahu ve smyslu, jak mi ty v tom můžeš pomoct, co můžu pro to udělat já, uh, jak si to vůbec pro sebe definujem. Takže myslím spíš, že to je o tom hledání toho, ta spokojenosti, možná bych je řekla, než v šťastnosti, štěstí. Mm -hmm. Když už jste to pojmenovala jako, jako komerční claim, dejme mm -hmm. tomu, jako šťastný vztah, tak jako co teda by se za to dalo dosadit? Když tedy ne šťastný, tak mm -hmm. dobře, může to být spokojený. Je, Hraje ve vašem vidění věci nějakou roli ta dlouhodobost? Jakože jako vidíme někde lidi, kteří jsou spolu 40 let, jsou stále spolu mm -hmm. a tak je to jako předmět jako obdivu nebo No já si říkám, že taky je hodně důležitý koukat, jak se ty vztahy proměňují, že v době minulého století, ať už na začátku, na konci, tak ten vztah, dlouhodobý partnerský vztah měl úplně jinou funkcionalitu. Bylo to hodně o nějakém ekonomickém zabezpečení, mm. o udržení nějakého statusu. To znamená, že tam to štěstí nebo ta naplněnost, to, po čem voláme teďka, nehrála vlastně žádnou roli. A tudíž prostě vztah, který třeba vydrží teďka 50-60 let, bychom mohli z nějaké naší perspektivy považovat wow jak se jim to vlastně podařilo jak to dokázali na druhou stranu se poznali a dali dohromady v jiném socio uh, jako v jiném společenském kontextu který uh, možná ani příliš je nepodmiňoval k tomu přemýšlet nad tím, jestli to spolu budou nebo ne. Myslím, že vlastně my se dostáváme s těma možnostma, které, které se otvírají s tím, jak se akcentuje nějaké osobní naplnění, osobní spokojenost, to, aby nám v tom vztahu bylo dobře, tak spolu s tím samozřejmě přichází také jako spoustu výzev, které nás v tom partnerském vztahu jako čekají. A já vlastně asi si neumím, asi to ani nedokážu tvrdit, jestli je jako cíl mít ten vztah 40 let, Protože mám pocit, že se to hodně proměňuje, vlastně tak, jak nad těmi vztahy přemýšlíme. Že jo. Před 30 lety uh, renomovaní terapeuti uh, mluvili o, o třeba koncenzuální nemonogamy jako o něčem, co je. Co se odchyluje od normy, co, co není v pořádku. Dneska se objevují nějaké první zprávy, které říkají: Možná to musíme redefinovat, možná musíme přemýšlet nad tím, že to je možná nějakým trendem, který reflektuje nedostatky, které třeba té, v tom klasickém partnerském soužití byly. To znamená, že já si vůbec jako nedovedu a nechci jako dělat nárok na nějakou expertizu ve smyslu: takhle to má být, nebo tohle je nějaký recept na vztah, jasný. protože ten vztah je tak moc také produktem, té společnosti, ve které zrovna žijeme, a tak moc se v tom odráží naše představy, normy, uh, nějaké přesvědčení, které jako generace máme, že to samozřejmě se promítá i do toho vztahu. A tohle je vaše zkušenost, že jako lidé, kteří k vám přichází, jak potřebují něco jako řešit, k něčemu dojít, možná k něčemu jako nasměrovat, tak jsou ovlivněni tím, jak to vidí společnost, jako jak je to nastaveno no, a tak dále. Mm -hmm. Tře třeba mě teďka naposledy jsem měla přednášku uh, v rámci komunitního centra pro Prague Pride kde samozřejmě ta, ta věková skupina byla pod 25. A to byly vlastně úplně jiné otázky, než když se třeba objevujím ve firmě, kde školím něco ohledně, ohledně vztahů a je tam průměrný věk 40+. plus. Jo, to znamená... A můžete mě nastřelit, jako, jasně. jak se to Rozumím. liší? Uh -huh. um, to, co potkávám vlastně ve starší generaci, tak je jako časté téma nevěry, které se hodně otvírá. Uh -huh. uh, hodně se otvírá téma, jak... Uh, tam dostat nějakou jiskru zpátky, jak zvládnout nějakou partnerskou krizi. A, a zároveň tam taky spoustu už krajních témat, typu, já jsem nikdy nechtěla dělat jako webináře a workshopy na téma toxické vztahy. Mm -hmm. Ráda se zaměřuju spíš na tu prevenci a na to, co dělat, aby nám bylo dobře, ale lidi mají rádi problémy, takže lidi se vlastně dostávají do toho, že jako až lidi, teprve. Lidi mají rádi problémy, nebo to je tak, že o nich jako rádi slyší nebo vidí jako příběhy o nich. No, spíš prostě, dokud je to prevence, tak nás to netlačí. Takže se vlastně o to ani nezajímáme. Mm -hmm. Ale když je najednou webinář toxické vztahy, tak se přihlásí vlastně spoustu lidí, protože chce uh, jako vyřešit ten aktuální problém, který třeba řeší. Mm -hmm. A tím pádem to je něco, co já vidím um, v té jako, věkové kategorii starší. A zároveň, když se dostanu k mladším lidem, přesně jako čerstvě po dvacítce, tak je to daleko víc, um, jako, tak daleko víc ty otázky jsou zaměřené na nějaké hodnoty. Vlastně, co to ta věrnost je? Jak moc se definuje věrnost? Už to není jako, co dělat s tou nevěrou nebo dá se odpustit, mm -hmm. ale to je najednou, jak si definujeme ten vztah, jak si definujeme, jestli spolu jsme nebo nejsme. Um... Jak moc je monogamie teda důležitá nebo není? Kde jsou hranice mezi partnerským a, a kamarádským vztahem? Jak a by, já v tom mám fungovat dobře? A vy tam nejste od toho, abyste vlastně říkala, a tohle je špatně, tohle to ne, nebude fungovat a tak dále. Ne, já bych řekla, že jsem v tuto chvíli jako nadč moje vědecké já, v tom já sám, protože já jsem jako nadšený pozorovatel toho, kam se to vyvíjí a jaké otázky uh -huh. si si nejnový, jako nový generace kladou. E, no a jako moje generace v momentě, kdy uslyší termín jako koncenzuální nemonogamie. nemonogamie. Mm -hmm. Tak jako to první co je napadne, jasně jako není to prostě jako překabátěná nevěra. Mm -hmm. Jo, a to je podle mě jako nejčastější. Jakou mimochodem ta odpověď na to je? že není, já myslím že není, mm. jako že to, co, to co se ukazuje já myslím, že tam je několik typických jako mýtů nebo prvních reakcí, které lidé mají. V první řadě je to přesně převlečená nevěra nebo legitimizovaná nevěra. V druhé řadě ti dva lidé neumí být věrní, takže si ten vztah otevřou. To jsou takové nejčastější argumenty, které slyšíme proti tomu. Zároveň, když se člověk potkává s lidmi, kteří to nějakou dobu praktikují, nějakou dobu, myslím třeba i roky, to znamená, není to krátkodobá zkušenost, ale už prostě měli možnost. Že ten stát něco prožil během té doby, tak ukazují, že to je taky o uh, daleko náročnější komunikaci, vyjasňování si potřeb. Samozřejmě, že ten vztah nebo ty vztahy jsou složitější, protože více lidí rovná se samozřejmě nějaká jako větší náročnost na potřeby, na, na, na komunikaci, věci, které mi nedělají dobře. Ti lidé často potřebují, jako mám z těch zkušeností, daleko víc si vědomi toho, co oni jsou zač, co chtějí, co nechtějí, co vyžadují od druhých lidí. To znamená, že daleko častěji přemýšlí nad tématy okolo vztahovosti. Jo. A já vlastně vůbec uh, asi ani nejsem ve fázi, že bych to jakkoliv chtěla hodnotit, co je lepší nebo horší. Yep. Jenom spíš mě vlastně přijde důležitý, že to přináší nějaký nový rozměr, který v určité fázi vlastně partnerského vztahu může pro některé lidi být opravdu řešením. Hmm. A neznamená to, uh, vlastně často, když se bavíme s lidmi, kteří jsou v kontenzuálním morogami, tak říkají, my vlastně neznám, jako nepracujeme s pojmem vlastnictví, což je často třeba. Vlastnictví jakoby, toho druhého. Přesně tak. Což vlastně je jako častým argumentem zase těch zastánců. Um, ale důvod, proč o tom celým mluvím, je spíš to, že jsme podle mě v zajímavé jako celospolečenské fázi, kde se proměňuje způsob, jakým přemýšlíme o stazích, kdy to nové generace mají výrazně jinak než starší a kde se hledá vlastně nějaký jako nový způsob, jak to uchopíme. Pardon. Uh -huh. um, jedním z vašich tak můžu říct, teda klejmem, když mm -hmm. jste to použila, tak je, tak jsou tři slova a to je láska, je dovednost. Mm -hmm. Co to znamená? Mm -hmm. um, já to už používám několik let a byla to pro mě reakce na to, co jsem právě pozorovala při práci s páry. Um, a, toto, že, a vlastně to nějak reflektuje to moje pozorování, jak přistupujeme k prevenci.